Čau lidi, tady je Volis a je zde se mnou opět Snake. Čau lidi. A pokračujeme v našem Alliance Form misoidu. Kampaní. Kampaní, ano, správně. a máme za úkol... No. Zničit Swarm Eggy. A máme zatarasit tunel, ne? Seal, jakoby... Ano. Seal the access tunnel. Správně. No? Zničit Swarm Eggy je pěkná česko-angličtina. To je pravda. No, jsi zase vajíčka s parazitama. No, vajíčka s parazitama, no, přesně. Každopádně místo... Teď mám výbavu, čekám špatný samopal, co ten tech samopal. U tom brkovnici zase hodně baráš. Ty máš samopal indikátora, ty máš, už máš freeze granáty. Mám freeze granáty, no, místo zápalných min. Jsem slyšel, že mrazí nepřátelé nebo co? No, docela i jo, ale... Pustý. Já už mám brkovnici, co jít? Tady to je čistý. Nice one, amigo. To není moc silný to. To už jsi to bral? Nevím. Ah, to jo. Ten jsi měl zjít ten Jordan. Jo. Tak já si tam potom vezmu tu motorovku, co tam je. Hahaha. Oh, good luck. Nabijím. A taky. Pytala. Sakra! Fuck. Nás nenalej na začátku, prosím. Vidíš? Jesus, man. Dimit. Ale to nemám jít. Tak to musí být s ním možný. Tak ne, ne. Enemy down. Go, go, go. Sakra, nabijem. Počkej. Tyjo, to není vůbec silný. Jo. Pacha, to odpálím. Odpál. To odhodil. Co bude ten zelený bomboj, to já se můžu trefit. Už aha, už tam čo lidi. Já, yeah, fuck this. Acha, to je bezpečný. Já, bedný! No. Říkaj první místy, protože ty bedný můžeš zničit. Jsem ten vindikátor, ty jo, v té úplně pustet. Jak jsem byl kutálý, ty jo. Ne. Já umřu, ty na začátku hry, ty jo. Tohle je bez hrnet. Jsou taky bomby, s ničím. Oh shit! No, já mám achievement! Za co? Kill them all, tady jsou tři, ty jo, se ty all nezabil. By the way, bych si dal tady tu lékárničku, co tady je? Tady lékárnička. Jo, tady je lékárnička. Tak se lékárnička. Nom. Tak to asi proběhnem, ne? Tady to velké místo. Ale no, tady máš tam motorovku. Se vezmu ty kulomety, ty já samopaly. Kámo to tam... Blý mouchy, ty jo. Oh shit, to bych... A já nevím, jak ty, ale bych šel... Ah! Fuck! Fuck! To je baráže. Já jsem tady bloklej. Neseš, jsi to zobražený. Už to jdem. Další tři. Aha, že jsem slobodný. Pojď. Takový AQS granát. Bacha Swarm Eggy. Co to dělá AQS granát? Počkej, nabijím. Já počkám, ale oni ne. Ty
No to svůj život. Je. Bacha, alien, já, parazit, kecám. Co? Nabít? Kdo si vezmu? Ne! Ne. Ježiš, sakra. Ježiš, paraziti. To bylo zajímavý. Jako nad sám, jo? S tím pixelem života. Tak jo, no. Shit. To dáš. Ah! Uj! Fuck, fuck, fuck. Tohle dám, jo? Jak? Nedám. Zabiješ to. Zabiješ všechno. Jom. Jom. Jo. Tak tady ještě tady jsou taky myslenou. Nebych střílel si už. Ne, to je frér. Je. Je vždycky bar, jo? Bacha. To dobe, to je jenom trochu poměl, ale... Já vím. Dej to dám. To proběhnu, takticky. Takhle. Co je fíjno? Jsem si říšel, že mě nějak nemůžu kousknout tohle. Či vidět jsem se mýlil. Či vidět ano, no. Teď to dáme. Tak uvidíme se za chvíli. Zdravím vás a pokračujeme v tom stejném. Akorát jsem si místo brkvice vzal Railgun, který jsem odemkl po tom našem neúspěchu. No a já jsem si ho vzal taky, jelikož ten rifle je boštet. Můžeme jo? Jo. Počkej. No já počkám, ale nevím, jestli počká celý národ. Počká. Už nemusí čekat. To jsem musel vysmrkat na to. Musím zase čeknout tady to místo, jestli něco není. Jo. Čistý. Hey, rifle. Mám 70 do zásobníku do něho, výborně. Škoda, že zase zásobníku má jenom jedna, boj. To střílím já teď. Chci? Chci? Ty! tak jo, to jsi štrom. Au! Já, ale jsi jaký střel? To je jeden střel mě. Já si aspoň je zároveň, ale ty stříš jenom mě. Tak jo. Jsem tým byl nějaký, sakra. Jako v ostatní dílech. Wow! Tak jo, měj zadek, já mám předek. Výborně. Mám vindikátora za pího. Za pího. Za pího vindikátora. Nabiju si to jenom. Dammit. Co to jsou taky ideči? Mám je. Další tady jsou. Tak rozstřelil jsem ty barely. Ty. Když ten zelený je, tak čo vidíš? No já jsem ho zničil. Moc zničit. O. Fail. Ja. Můžem? Můžem, na tebe ještě určitě, že předu. Furt chodí, to je ten problém. To jaký? Už ne. Jde mi vedle. Kaž. Tak mám zadek teda. Eat this. Pojď, mám zadek. OK. Mám předek. Oh fuck. Takže jde mu pohled. Víš, vedle! Teď si tu lékarničku vezmu asi já. Ano.
Oh fuck. Ha. Vezmem rychle nábojem. Jsou PDVčka. Och ne! To se opadá. Co ten auto aim? Už nechceš nábojem? Ne, asi jo, asi to jenom zabrán. Takže ne. Tak já jsem to teda sežral celý. Tak jdem. Flíznu je. Ty ve... Michy, a Michy to Michy. Flízu. Fajn, G. Excuse me. Okay, team, we need to keep the tunnel entrance. This will help keep the swarm off your back. Ach, kvě, čo to tu mluvu. A, to tu bydnu. Uhyli by další. Bacha, tady jsou ti ti. Už, ale není. Počkej. Ale není, co všude. Zrovna jsou ty. Ty opěvaníci, holci. Jde první, kterou zadek. Já je můžu už tak freeznout. Prdele. Ne! To je Jesus, man. Jo, jdi první, tak jo, pš, a skočí na mě, když jsem byl za tebou, tyjo. Ty figura, to dám. Jsem trénovaný profesor, no. Ježiš, oh Jesus. Ne, nejsem. You mad, bro? Ach jo. Please. Odeže mír. No není mír, když asi zabijeme tej swarmy, ne? Ty jsi zloka. Okej, to je bodička. Tam. Holy shit! Vylez ty, ty střechu nahoře. Ty stůj. Pustíš mě ven? Aha, on, ale nic ne, tak tam budu s tím chillovat, no. Vodička, to říkám. Jo, tak to bylo boštet. To bylo good? Ne, to bylo boštet. To bylo good, boštet. Tenhle díl je celý a čau.